kouzelné knížce Týnka listuje, za každou stránkou pohádka číhá. Stačí si sednout, zavřít očka a příběh začne tichonce. Tak vítej s námi, pojď si snít. Týnčina pohádka začíná znít. Pohádka o Antonii, kole a kouzelné přírodě. Byla jednou jedna holčička jménem Antonie, která žila na kraji malého městečka. Každý den se dívala z okna svého pokojíčku a snila o dobrodružstvích. Největší radost jí ale dělalo její kolo. Bylo červené, mělo zvoneček a modrou mašli. Jednoho slunečného rána se Tonička rozhodla, že vyrazí na výlet. Mamince nechala vzkaz. Jedeme s kolem hledat dobrodružství do přírody. Brzy se vrátíme. Pusu, Tonička. A tak šlápla do pedálů a zamířila k lesní cestě. Míjela stromy, louky a potůčky a všimla si, že se kolem ní začíná měnit příroda. Květiny se skláněly, jako by jí zdravily. Ptáčci jí zpívali písničky a i vítr jí tiše šeptal do ucha. Po chvíli jízdy uviděla velký strom. U něhož stál starý dřevěný ukazatel a na něm bylo napsáno: kdo miluje přírodu, najde zde její srdce. Antonie se sedla z kola a vydala se po úzké stezce. Brzy dorazila na kouzelné místo, malou mítinku u jezírka. Voda byla čistá jako sklo a nad ní poletovali zlatí motýlci a najednou se ozval jemný hlas. Děkujeme, že jsi přišla. Příroda tě zná, Antonie. Dobré srdce, tvá dobrá dušička otevřelo bránu k jejímu kouzlu. Z jezírka vystoupila víla oblečená do šatů z listí. Darovala Antonii malý zelený amulet. Tenhle amulet ti připomene, jak důležité je chránit přírodu. Kdykoliv se na něj podíváš, ucítíš klid a radost z lesa. Antonie se vrátila domů plná zážitků. Od té doby se každý den starala o květiny, krmila ptáčky a s ostatními dětmi organizovala výlety do přírody. A pokaždé si brala své červené kolo. Protože ví, kde se zase otevře brána do kouzelného světa. Kdo ví? A jestli neztratila svůj amulet, jezdí Tonička na výlety dodnes. A to je konec dnešní pohádky z Týnčiny kouzelné knížky. Doufám, že se vám příběh líbil a že se teď můžete v klidu vydat do říše snů. Zavřete oči, zachumlejte se do peřinek a třeba se s pohádkou potkáte i ve snu. Dobrou noc, děti.